No, Ríšo, řeknu ti pěkně tady, pěkně. Je to tady velice nádherné, ty ve. Co tady jako máme v plánu dělat? Já ti to povím úplně jednoduše, musíme to vybrat všechno, no a potom máme takové jedno překvapení, my už jsme se o tom minule bavili. Tady je ten komín, co tady je, celý spadne. Uděláme demolici, demolici, chápeš? Veliká parádička, veliká parádička. Každopádně my vás vítáme u dalšího dílu Let's Play na hru Seven Days to Die, ano. No a budem tady dneska lootovat tady tuhle továrnu. Je to Shenwei Food, já jsem vám kecal, protože prostě jsem dementní na hlavu. Já jsem si myslel, že to jest ta. Že to je Shotgun Messiah. Ono předtím tam myslím, že bývala Shotgun Messiah. Je to lhás prostě. To jsem já. Tady rozeberu na začátku hned tady ty autíčka. Ne, asi, opři se do toho, já se tady jdu podívat okolo. Je tu hodně psů, musím říct. Sup, vidím. Dva psy teďkon nás tu napadly. Přesně tak, je to tak, ty potom toho supíčka seber, protože samozřejmě z toho je hodně pírek. Jasné, a pírka zeberu, potřebuje. Zeberu, neboj se nic, všecko bude. Nazdar, kámo, nemáš půlku hlavy, já ti sejmu tu druhou samozřejmě. Dámy a pánové, mimochodem od minulé epizody, co byla, nebo vlastně minulé epizody, minulý díl vlastně Overkillsu, tak jsem si řekl, že se budu snažit mluvit velice slušně. Trošku mi s tím lezeš na nervy, abych řekl popravdě, jako na začátku. Ano, protože Eríša, jako, když se nad tím já zamyslím, když v hlavě to úplně prostě překonvertu, tak abych nemluvil sprostě. Se mi zdá, že Eríša je fakt jako sprosták, jo, v tu chvíli. No, hrozně mi jako ošpiňuješ, bych řekl. Ne, ale prostě kleje, když kleješ, tak to prostě máš nějakou fyzickou poruchu, ne. Která si musí vylívat zlost, proč tam hážeš krumpáč? Prosím tě, pojď mi to opravit, jestli by si mohl, abych byl slušný. Já ti to opravím. Já neopravu věci. Jo. Já je opravu. Fuck you very much, ježiš, to jsem říct. Kámo, tady je další psisko. Já ho vidím. Ty jsi to neslyšel, to je dobře. Já jsem to slyšel. Neslyšel jsi to, ne. Ale ono, lidé s takovou mentální poruchou, aby nadávali, tak prostě dlouho nevydrží v životě, no. Kámo, co ze mě tady děláš, tyhle? Jo, je tomu tak. Tak, já to tady vyhážu. Vezmeme si jenom antihochu rotting flashu, kolik už mám. No tak to je velká paráda. Hlavně, vole, se uklidni. Hele, nech si ty sprostý slovíčko. Nejsem na to zvědavý dneska. Jo a... Tohle stejně fér, proč jsi se změnil, vole, a proč jsi musel začít být křesťanem, já to pak nechápu. Já jsem se dal na víru a jako určitě, to tady ještě vozíček. Nepochopím to prostě. Nemusíme zebrat. Já pod boží úmluvou jsem se rozhodl, že žádné lidské duše nebudu zabíjet. Medvěd, zavři dveře, pojď ven, slyšel jsem medvěda teďka. Tady jich je trošku víc, ale nevadí. Já jsem slyšel vevnitřku medvěda. Já jsem ho slyšel taky. A ještě si neřek ani jedno sprostý slovo, když jsi slyšel medvěda. Krvácíš. Já vím. Sakra, lehni. Sakra, moc se mu nechtělo, co? Nechtělo. Jaký je ten parchan, řekni to. Je. Řekni to, jaký je ten parchan. Parchan není sprostý slovo. Je prostě škaredý, běhavý, neplecha. Ježiši Maria, co to používáš za slova? Ne, nedonutíš mě. No, já ti říkám, že do konce tady toho dílu prostě jako tě donutím. Já jsem začal věřit v Odina teďka. V Odina? Odin. Ty máš řecký původ nebo co? Já myslel, že máš, jsi Germán nebo? Ano. Kámo, budeš za takovýho... Co budu? Odin je bůh vikingu, by the way. To je sice krásný, ale já jsem řekl, že jsem myslel, že jsi Germán. Tady je zombie medvěd. Takže nevím, co budu za kreténa, nebo jako. No Germáni, co uctívají Germáni? Hoku, tady je ten medvěd, oběť budovu. Za prvý mě nezajímá vůbec, co uctívají Germáni, a za druhý... Pěkně! Je to zombie medvěd, že jo? Ano, je to zombie medvěd, a víš proč? Protože je hodně vzteklej. Vidím, no, jako. Měli bychom ho sejmout, si myslím. Asi se mi taky zdá. Kdo vystřelí pro... Hezky. Ne, motorka! Rychle! Jeď! Krvácím. Už do něho začneš prosím tě střílet? Jo, já jsem si zasekl! Jeď!
Já musím nejdřív dojet, Luke. Tak já jdu za tebou. Já to krvácím, zase, jo? To zase nemusíš. Dobrej, krvácím. Už tě nechal. Dobrej, už tě nechal, jde po mně. Oh my god, oh my god. Ježíš, co to je za bajon tohle? Nevím, ale já tady narážím úplně do všeho. Já taky. Kde ho máš, kde ho máš? Tady je u toho auta. Hmm, právě jsem najel na minu. Nevidím pěkně. Ho. Tamhle je mrtvej, vole, kámo. Já jsem ho sejmul. Jo, ty no. Výborně. Tak paráda. Počkej, já to poskouším ještě, jo. Já s dovolením. Dobrý, je mrtvej. Je mrtvej. Mhm. Kámo, jsem dobrý, to jsou zoubky. Dobrý. Dívejte se na medvídka, dámy a pánové. To je nádhera, co? To jsou zoubky, kámo. Normálně. Cítím se prej illness, no. Tak paráda. To nám to pěkně začíná, to jsme ještě ani nevlezli do budovy. No jo, no. Proklej to, Lukine, proklej to. Do šedmého kolena, klučí píšek! Dobré, jedem zase dopředu, jo? Okay. Jedem asi zase dopředu, kámo, tady ještě auto, já jsem nevěděl, že tady je zadní parkovní. Pojď sem, Lukine, já bych chtěl něco ukázat jenom, já bych sem chtěl něco ukázat. Já tam dám turbo na zpátečku, no. Mm-hmm. Závodní hry, který většinou jako vyrábí hodně EA nebo tak Lens, tak nepočítají s tady tu alternativou, kdy prostě se potom platník zasekneš, rozromí si všechny ramena na kole a prorazíš tu dýmu a prostě všechno. My jsme s Lukinem hráli, no. Jako, ano. Lidi, když přejedete takovýhle patník, tak máte definitivně prasklou pneumatiku nebo disketu nebo prostě cokoliv na autě, tak ze dvě ramena minimálně zlomené, jo? Ne, asi. Nicméně já jsem chtěl poukázat jako nareklamovat na to, že si dáme, hodně brzo si dáme spolu Need for Speed. Need ano, for Speed určitě, je poslední, určitě. Co vyšly. Přesně tak. Tady. Zajezdíme si, kámo. Přesně tak, musí to být, protože prostě já jsem na to dostal chuť, nebo respektive Ríša na to dostal chuť, že ty, já bych si dal nějaký Need for Speedy. No tak já asi tak za 5 minut jsem si koupil Need for Speedy, že? Ne asi. No a Ríša, ty jsi to fakt koupil. A jakože pak si to koupil taky, no a tak jsme chvíli hráli, však uvidíte sami, máme na plánu takovou jednu pěknou scénku, takže určitě si těšte. Ne asi. Pojďme dál, Lukine. Já tady vymlátím žaluzie. Vymlátaj žaluzie. Z toho je skla jako prase. Žeber prasátko. Piggy. Žeber to do kapše, dobré. Tak, tady jsou zase otevřené dveře, které jsou zamčeny. Výborně. Jo? Řekni, co to je. Je to paráda. Jo? To paráda. Nechtěl si říct něco jiného? Nechtěl. Tak, pojďme tady, ma. Tak jo. To má 2000, dobré. Tak tady tenhle ten má 12, tak... Dámy a pánové, když byste potřebovali takhle tak se prokopat, tak nekopejte, prosím vás. Třeba u Vedryho na videu, já jsem se díval, udělám mu tady takovou reklamičku. Každopádně díval jsem se, že jo, jsou tam borci, běháš. Dobrý, tak, je jich tam docela dost, pojď ven. Luky, ne, mě by si šetřit ty náboje. Já vím, já je šetřím, ale tenhle zde běžel. Dopadl jsem na to také. Pěkně, akelovka. Jo. Každopádně viděl jsem na Vedryho videu, že on vůbec nepoužívá jakoby fyziku té hry. Jo, kdyby si chtěl pomoct, tak řekni. On tam měl blok asi tak, nevím, co měl 15 životů, plus minus. Mhm. No a on ho ničil. Podívej augrem, se na ty zničil si úplně ten augr a nepoužíval vůbec fyziku. Podívej se na ty kravaťáky, jak tady leží, nemají co dělat, nemají práci a mají vysokou školu, nic moc. Přesně tak. Tak jako ono, když, tady je strop propadající se, jo, by the way. Nevadí. No, nevadí, aby na nás něco nespadlo. Jako nevadí. Mě to nevadí, že ten strop se propadá, ale... Jako ať já se to nemůžu, já jsem to nestavil, co mě to zajímalo. Tak. No, nicméně, díval jsem se na to Vedryho video a tam vlastně on kopal 12-stovkový blok a nepoužíval fyziku, že by to podkopal. Třeba ta hlína, co pod tím blokem byla, tak měla 200 bodů života. Mhm. Já mám Water Purifier. Water Purify? No, nějaký čistič vody. No a při takovýchhle prostě zkušenostech, tak prostě radši skopte ten hliněný blok lopatou, kterou máte v inventáři, než abyste si zničili auger, takže... Spider, zelený spider, okay. Kde? No, tady. Mhm. Teď jsem běžel pěkně. A mamina. Kámo, já nemám na bytu, nabíjej! Mhm, já tady možná umřu. To není možný, Lukine, to nemůžeš. Uaaa, sakra! Urval mi hlavu! Zachraň mě! Kámo, chcípni, co ty jsi, vole, za... Fuck that shit, I'm out.
Lukine, doupou mě! Zdrhej, kámo. Ej, ty skurven, patní! Ríšo, neklej. Drž hubu, bo. Neklej. Nemá se klid. I v nejhorších situacích se klid nemá, jo? Zavři klamu! Slečno, lehněte si, prosím. Kámo, ne! Řekni to! Ríšo, ty jsi mi vůbec nepomohl. Nebudu to říkat, kámo. Řekni to, dělej. Jsem hrozně vzteklej, ale neřeknu to. Řekni to. Dělej, je ten čas. Hergot fagot. Ježiši Maria, on to fakt neřekne, to je hrozný. Dámy a pánové, pokus či dva. Mimochodem, ty jsi vystřídal? Co? Nevím. Ty jsi vystřídal? Nevím, ale dovnitř se určitě nevrátili, takže asi tak. Jo, dobré, takže... Tak, pokus či dva, já budu... Vteřinku, já jdu tady ještě, jestli tady nikdo není, Dobré. Se. A oni vešli tady těmato dveřma, že? Přesně tak, přesně tady stýle, tak. Tady z týhle stýhali, já si doplním tyve v klidu staminu. Já si doplním udejci mezi tím. Jo, tak. Napiju se taky. No a můžeš, Lukine, jsem za tebou. Báječná práce. Báječná práce. Dobré, vracím zpátky. Jestli tam nikdo nevyběhne další. Dole. Mamina dole, přebím. Ty dveře jsou zamčený a jsou otevřený. Já to úplně bych se naštval. Asi s vámi, víš co, prosím. Dobré. Poběží. Vědu, nech je. Tady mají jedinou cestu, kterou můžou jít. A my jdeme tady k východu. Motorky máme u východu. Tak jedna bobička. Babička. Bobička. Já jsem bobiči. To jsem slyšel. Tak, pojďte, nebojte se toho, chceš to udělat, no. Písky na ně, ne? To se jak dělá? Zapískaj na prstu. X-kem nejde pískat, ale bylo by to dobrý. Jak v Asasinovi, holku. To jo. Chci se schovat do slámy a... Tak co bude, ty, já tam snad zběhnu, ty. Tam je běžec. Ne, není. Dobrý. Tady je běžec. Jo? Tak ho zabér. Teď běží za tebou, bych řekl. Dobře jsi mu ji ťafnul přes tu hlavu. Musí to být. Musím uznat, že jako dobrá práce. Proč se mi nedoplňuje stamina vůbec? Já nevím. Tři písek. Jako je pravda, že já jsem nemocnej, jo? Že mám jako nemoc, illness. Pěkně. Nicméně tady nějaký... je hodně zásob, já to teda seberu všechno. Vitamíny by to chtělo. Jo, tady je zřícený celkově tady. To, já tě kryju. No a jinak, dámy a pánové, já poprosím fanfáru, jestli by to šlo. Poprosím fanfáru, poprosím je tam. Fanfáru, protože Lukin získal level 100. Tady ho mám, dívejte se na to. Paráda, velká paráda, že? Já si taky myslím. Co teďko můžem dělat, Lukine, pověz nám to všechno. Co teďko můžem dělat? Já vám to ukážu, já si tady do toho zrovna rozdělím body, jo. Nerozdělím, protože... Co? Já mám bonus, který mi dává inteligenci o minus 2. Ale jinak jako můžu military věci, můžu gyrokoptéru a můžu i dokonce ten... Bomba. Jak se tomu nadává. Upgrade a chance of dělat a tady tyhle ty věcičky. Bomba. Potřebný. Je to bomba jako C4 prostě. A... Přesně tak. Lukine, ty vole, my budeme mít helikoptéru. Budeme mít všechno, hopu. Já ti říkám, že já to zařídím. Zařídíš to? Zařídím to. Půjdeš za FBI, vyjednáš povolení pro vzlet, jo? Přesně tak. Hochu, já tady chodím jak úplný plandák. Prosím tě, dej mi wood dřevěný bloky pod sebe. Dobře, a proč jako? Protože jsi mi je zebral, vole. Ne, tak Ríšo, to je špatně. Dobře, tak ty si řekl pode mě, tak pod sebe, no. Řekl jsi to, tak co bys chtěl. Děkuji ti. Nemáš za co? Já to tady začnu rozebírat, Lukine, lootuj a dávej bacha, hlavně já ti nic neupousne zase prdel. Já když tak budu křičet, že jdeme k východu, jo? Křič! Huláky, volej! Okay. A pak pros o milost. Prokovnici mám nabitou, když se to propadá všechno, výborná práce. No. Tak, já musím opatrně. Padají! Kurva! Lukine, asi umřeš! Ne, doufám, že se to nebude opakovat. Běž! Kurva!
Já jsem se nemohl předtím trefit tyva na ten spod na tu motorku. Ono na tady ty jsi vystřílel všechny? Ne. Blbečku. Pěkně jsi mu rozmašíroval tu jeho palici. Musí to být. Mozek ven. Naštvali mě. Wow, pěkně jsem si skočil teďko. Dobré, tak teďka už tady jsou jenom zeměníci, je tomu tak? Ne, není. Dobré, já jsem tady vevnitřku, jo? Jo, já jsem venku tady přes tím říže, je tady kopu. Jsou běžci všechno? Nevím, jestli to jsou běžci, ale nechce se mi to jako víc co zkoušet. Dobrý, co? Nevypadá to, za tebou bacha. Jo, vidím, já ho vidím, pohoda. Ale houchu viděl, kolik jich zase vyběhlo? To viděl je jsem jako to, hodně viděl velký. Pěknej mazec. Pěknej mazec. Dobrý, tady tenhle epizodka, si... uděláme ho trošičku delší, uděláme to, protože to bychom tyve tady lootovali. Zase jsme to řekli, škaredý slovo. Škaredý, Lukas, ty, budu se muset bičovat, ty ve. Máme kleče a pojď. Pobičuj se, hele, okay, až to skončí, tak si pobičuj. Přesně tak. Já si půjdu najíst a spát a ty si pobičuj, jo, nezapomeň na to. No, asi to byli pracovníci, že? Ano, to byli pracovníci tadyhle z té fabriky. Fabrika vyráběla prostě železné piliny. To je jídlo, to je Shenwei food. To je výrobna pro jídlo. A připadá ti to jako jídlo, když tady kácím železo? Určitě. Jo, dobře, tak v tom případě pracovníci. Tady ty pracovníci vlastně dělali mikrokulinářství, jo? Mikrokulinářství je speciální odvětví, který Lukin umí do detailu a má ho prozkoumaný, dělá ho doma mikrokulinářství. To znamená, když se chce najíst, tak si jde vzít brambůrky. Jo, přesně tak. Kámo, vůbec nevím, co je mikrokulinářství, já to fakt nevím, ty ve. Mikrokulinářství, to je jakoby... Kulinářství, tam tím začnu, to je ta definice, to je kulinářství, ne? Mikrokulinářství je prostě vaření, akorát, že to vypadá, hou, tady je to pěkný. Vypadá to hodně pěkně, je to hodně malý, Luky, nedej tam fotku nějakou, ať nejsme za idioty. Dobře, co jsme tam dali Já si vůbec? To můžu dovolit to říct. Co tam mám dát? Mikrokulinářství. Okej. Okay. A hodně je tam jakoby tendence, bacha další, asi šmejdou. Je tam tendence vlastně se hlavně zaměřit na to, aby to jídlo pěkně vypadalo na tom talíři. A ne. Jsou to minimální porce, ty bys se určitě nenajet, jako musím říct. Jo, no tak já vařím tím stylem, že zavolám si o jídlo. Jasný. A business meni. Jo. No. A kolik? Dost. Jo. Pěkný. Řekl bych, že utíkáš, asi utíkáme. Ano, utíkáme, Ríša. Ty dveře nejdou zavřít, jo? Mm-hmm. Já jsem jich tam pár vystřílel, ale... Tady jeden baby. Vymrl jsem. Zůstajme. Další. Jako tady to žije. Je to takovej veselý podnik. Někde se něco ničí a předpokládám, že to tady z týhle z ty stěny. Sama oni to zničili. No, zajímavé. Tady ještě jeden žije. Very interested. Ale žádný strach. Já se nebojím nic. To půjde, Luke, to se podá. A to bylo naprosto zbytečný. Proč skáče dolů? Nevím, asi mě chce schodit. Dvakrát jsem trefil tu kovovou příčku tam, ty. Ten kovovou příčku. Dobrý, je dole. Ríša trefuje ten kovovou příčku. Sdílený body, ty jsi tak chytrej dneska, to se mi krásně líbí. Já jsem rád, ty jsi slušnej a chytrej prostě. Já se snažím. Já vím, že se snažíš, dejte mu like. Ale všiml jsi, kolik tady bylo v těch vln? Jo, hodně. O, tady je nějaká chemistry, ty ve. Tady je Česka, pojď jí vybrat, Luke. Vteřinku. Velká Česka s jídlem asi. Velká Česka s jídlem. Jo, jako ty myslíš, Shenwei, jasné. A kde proti máme? Ty jsi těch je tady docela dost hodně, měl bys si tady vybrat dřív, než to spadne. A kde ty jsi, dole? No jasně, já jsem nešel nikam dál, ty jsi řekl, že nemůžu chodit nikam dál, aniž bych ti to řekl.
Ne, já jsem chtěl jít pouze ve dvojku, jakože takticky, víš. Jo, takticky. Já jsem tady, tady... za kamerou zbudal jak koně, teda chtěl jsem říct. No, Luky, jsi to řekl, kámo. No tak ty, dámy a pánové, kolik je hodin, kolik je minut natáčení teďko, Luky, nepodívej 20, se. 27 plus minus, ale... 27 minuta plus minus a Lukin porušil to, co řekl, dámy a pánové. Já jsem to nemusel snažit. Ne, držu mu, teď já. Ani jsem se nemusel snažit, takže like, teďko hned do komentářů napište, že to sprosťák, jo, sprosťák a prostě tak to je a on se nezmění, dámy a pánové, nečekejte to, že by se změnil, nečekejte to. Kámo, ale byl to progres. Nemyslím si, nezmění se prostě. Byl to progres. Ten kluk se nezmění. Já jsem věděl, že když si dám nějaký gól, tak když se mě za každou cenu bude snažit, abych ho nesplnil. Že takovej ty prostě seš, ty. Jo, jsem. Co je tohle? To je nějaký jako výtah, jo? To je zajímavé. Tady vemu tady ty papíry na zemi, protože papíry jsou dobrý. Ochu, já jak jsem illness, jo? Jak mám tu nemoc a to. Mhm. Proč si to zničil, já jsem tady měl schody. To bylo sváně. Tak, dobře. No. A teďka jsme tady vyčistili teda spodní patro, to vyběhli zelení, to jsem Ríšu ale koně. Když už jsem to řekl, tak to můžu říct znova. Že prostě nechodíme tam takticky, že on prostě vždycky mi řekl, že prostě Luke, ty na mě nečekáš, zase musíme rychlo. No a teďka to udělal jednou. No, otočilo se to pěkně, no. Já jsem mu to hrozně rád zvířat za kamerou a to tam dávat nebudu, protože to jsem nadával jako hrozně. Cože tam dává? Jo, tam to tam dává nemůžeš. Já jsem si myslel, že teďkon to chceš vymazat, to jak si tady ne, řekl. Neboj se nic. To. Ty varo, to bys byl pomračák. Tam dám kachničku. Kachnička. Já se na to prostě pořád zvykám, ale jako ono to... Já nevím, já už jsem na tom asi tak špatně, že já si to prostě neuvědomuji, jo? Ne, takže si to neuvědomuješ, tak jsi zápalubuje prostě. Hmm. A tak to prostě... Neuvědomuji si to, no. Tak, tady je krabice Shenwei Food. A já jsem to říkal, když jsme to říkali na začátku, pokud prostě půjde do tujího nebo něco, tak si takhle bude mluvit, jako já nebudu si soustředit na to, aby jsem náhodou něco neřekl špatně a potom následně, vole, jsem se místo toho netrfil. No jasně. Jako samozřejmě, když říkáš vole, že jo, vole, Luky, ne, vole, jako jak se máš vole a takhle, tak jako, ano. Není to dobrý. Když o to zase kleješ. Jak? Ale už nebuď takový, fakt já se na to vykašlu, nebudu to s tebou hrát. Slečna Sára, která nám psala do komentářů, tak to minule počítala, kolikrát jsem to řekl. Že po pěti minutách stokrát, jako jsem to řekl, no. A tak to je dobře, ne? Slovíčko... Že umíš používat prostě cizí názvy, jako. Mhm, no. A to počítala jenom tady tohle to slovíčko, to nepočítala žádné další. To kdyby počítala i ostatní, tak si myslím, že jsme tak na 200 za minutu. Ano. Co kdybychom si šli zaspívat, Luky, ne? Nepůjdem si zaspívat. Pojď tady radši ničit zásoby do druhého patra. Já ničím zásoby v prvním patře. Aha, to ještě, jo. Wow. To ještě přesně tak. Jako tady to bude na deal. Tady to bude na deal, tady tohle to. Nedá se nic dělat. Myslíš si, že to má nějaký vrchol, kde jako něco je speciálního? No, to má jako určitě vrchol, to prostě to je vrchol. Tak tadyhle máš vrchol všeho, to bude, no, to bude. Tadyhle máš další česku, pojď si ji vybrat, než půjdu, to rozbiju. Pojdu. Kámo, mi se pořád nechce chodit dolů a nahoru. Nech mi to tam a já to potom zeberu. Je za vodou. Já tady taky beru zásoby. Mhm, pěkně. Ochu, jak jsem illness. Vím, že dneska ta spolupráce mezi Lukinem a mnou vůbec nefunguje. Ale kecáš. Člověk začne něco zpívat, on to nedokončí, to je hrozné. Co jsi začal zpívat? Já jsem tě neposlouchal. Slečna Anna je za vodou, jsem začal zpívat. To neznám. To neznáš? Tak. To je hrozný. Tak, jste na Miuka Joyce, protože prostě... Podívej se, jaký jsem prostě pro vás ochodec, jo? Podívej, hele, jak potom zábradlí prostě slezou ty schody. Není to vůbec žádný problém. Chovazoprovec, co? Podívej se, jaký jsem chovazoprovec. Podívej, ale. Pěkně. Wow, to jsme v prvním patře, kolik to má pater? Ještě jedno, že? Nevím, hodně to má pater. Ještě jedno tady. Ochu, to bude velký špatný, jak zase začnou padat. Určitě. Tak, já jsem v druhém patře, teď jsem se přesunul a beru tady želízko, jo? Okay, aby si věděl, kde jsem. Jo, však já pomaličku, já beru ty hlavně s tím pískem. Aha. Nebo respektive ty, co bereš prostě lopatou. Aha. No a beru i ostatní věci, ale... No a Lukine, ty bys nám mohl říct, co se ti dneska jako poštěstilo. Jako já přesně nevím, co se mi poštěstilo. Jsi dělal taxikáře vlastně, jakože. Ale běž, ty. Já... Ne, to nebudu zvědět.
Ona se možná dívá. Ne, fakt, kašli na to, nebudem. Já nic neříkám, neřekl jsem ani nic, jenom jsem naznačil, jakože Lukin prostě... To by zase bylo ty velký špatný. Jo, tady mimochodem jsou další zelení. Aha. Můžeš? Můžeme? Můžu. Počkej, můžu. Ještě to nemám vybraný, ale můžu. Kde jsou zelení? Jestli nám tady, tam je zelená. Vidíš, jo? Zelená, ano, už si to... Nevidím ji. Jo, tamhle, mám čas, sakra, tři, ne, tak řekni. 3, 2, 1. Já to není mamča. Jo, to je tlusťoch. To je starý. Starý od mamči. Starý od mamči. Myslíš, propadne se to? Nevím, co myslíš, trefíme ho už, že bysme ho zabili, jako? Jo, trefuju pořád. Už se přibližuje, Luke. Jo. Nekecám, fakt. Jak to vyřešil? No to možná spadne, jo, já nevím. Pojďme, Luke, tady jsou další. Jo, tak se stahuj. Pěkně. Další zelený. Už nemám nabito, stříhaj. Už umři do hajzlu. Další, no jo. Já už to kazím. Už to kazíš, je to jasně, ale tak zase dobře střílíš, soustředil jsi se teď krásně na to. No. Dámy a pánové, dobrý den, prosím vás, tady je Čojka, Česká obchodní inspekce, prej jste tady mleli prostě ty myši do salámu a to není dobře samozřejmě, Podívej se na ten ventil, povol ho. Ventil? Halo? Ano, ventil, normálně ventil. Jako jo, tady je ventil. Povol ten ventil, počkej, já ho povolím. Kámo, to vybuchne, tyjo, já se bojím. Já ho povolím, ještě jednou povolím, už je povolený. Můžeme jít dál. Jo, můžem. Každopádně, já bych pokračoval dál příště, co ty na to, Ríšo. Můžem samozřejmě, ale já si tady sednu. Dobře, nesednu si, protože si mi vzal židle. Počkej, sedneš si. Sednu si, tak mi tam dej židli, prosím tě. Sedni si tady. Děkuju, já si tady sednu na office chair a chtěl bych vám jenom říct, pro dnešek, jo? Já potřebuji dvě židle, protože mám dvě půlky, tak na každou židli si položím jednu půlku. Můžu se na mě koukat, Luky, ne? Takže koukám na tebe, já bych chtěl jenom říct, samozřejmě zprostý slova budeme řešit, neděláme to sváně, je to v průběhu boje, teď naprosto vážně to říkám, jo? Tak, ať se na to můžou dívat i mladší členové, někdo nám tam do komentářů psal, mě se to docela dotklo, že to máme hrozně moc prosté, jo, tak budeme se snažit prostě to co nejvíc eliminovat, jo, samozřejmě. Přesně tak, ale zase nebude to na úkor té hratelnosti, to rozhodně ne, protože když nás něco naštve, tak to prostě řekneme, na tom nic. Nejde to prostě někdo. Říkám, já to potom, když tak ještě, jestli jak to budu střihat, tak se když tak to zkusím nějak vypípat, jo, nebo něco, ale... No jo, jenom že to by si tam byl celý den. To by jsem pípal celý den. Takže tak, dámy a pánové, děkujeme za zhlédnutí, určitě dávejte lajky, komentáře a kdyby tu byl nějaký potenciální fanoušek, ať se přidá do našeho game moodu. Přesně tak. Dobrý, zatím se mějte a čau.